Podnikáte a chcete získávat více nových zákazníků? S Lidí je to hračka. Proměňte uživatele internetu ve své nové reálné zákazníky díky chytré automatizaci. Říkáme jim lídy. To jsou lidé, kteří na sebe zanechají kontakt, mají zájem a jsou připraveni nakoupit. A čekají, že se jim ozvete. Jak to funguje? Nastavíme pro vás online kampaně, aktivujeme notifikace, vytvoříme sběrné formuláře a budeme oslovovat uživatele. Jakmile uživatel na naše sdělení zareaguje, dostane se do databáze lídů. A je to. Máte potenciálního zákazníka, který má zájem o váš produkt nebo službu. Teď už jen stačí obchod dotáhnout. Z pohodlí své kanceláře sledujete, jak se databáze nových potenciálních zákazníků rozrůstá. Buďte o krok před konkurencí. Získejte více zákazníků s Lidí. www.lidí.cz